jestli máte jídlo alespoň tak rádi jako já, určitě vás někdy napadlo, co se stane s jídlem, které si myslíte. Ačkoliv je ta představa hrozná, ne všechno jídlo skončí v žaludku nebo v kompostu, ale místo toho skončí v duši. Vybrání jídlem je jeden z největších problémů dnešního světa. Podle odhadu OSN každý z nás ročně vyhodí až 185 kg jídla. Když ale vidím tady ten talíř, tak tam se žádný plýtvání nebude. Z toho nezbyde ani zrničko, ani lísteček. Není teda to vaše úsilí? Trochu mimo mísu, trochu mimo talíř? Máte sice pravdu, ale problém se netýká jenom vašeho talíře. Problémy se nacházejí jak ve výrobě potravin, tak v její distribuci, ve spotřebě jako takové. Takže proto jsme se rozhodli organizovat konferenci s názvem Food Recycle, která se bude zabývat přesně těmihleto problémy a výzvami, které provází jak zemědělství, tak logistiku, distribuci i spotřebu a vytváření odpadu jako takového. A kdy se ta konference koná a kde? Konference se koná v září od 10. do 12. v areálu Vysoké školy ekonomické a celá bude v angličtině. A kdo konferenci organizuje a koho si tam vlastně můžeme poslechnout? Konferenci organizujeme my, studenti Vysoké školy ekonomické a členové organizace OIKOS. OIKOS Praha je pobočkou mezinárodní sítě OIKOS International, která má na 42 svých poboček po celém světě. A jejím hlavním cílem je propagovat udržitelnou ekonomiku a management. Co podrobnějšího ještě bude na té konferenci? Taky jsem se dočetl, že tam bude workshop. To bude znamenat, že se bude vařit, nebo se půjde na jatka, nebo se půjde do kontejneru hledat, kolik je tam zbylého jídla? Takže workshopů máme vlastně několik, s čímž většina z nich bude taková vytvářecí, přemýšlecí, interaktivní. A potom tam třeba bude i nějaký ten kontejner možná, kdy se k tomu dostaneme. A také bych chtěl teda všechny pozvat v sobotu večer na naší closing party, která se bude konat bistro Lefkido, kdy vlastně naši indičtí kolegové se uvaří dobrou večeři a bude i možnost zakoupit si nějaké ty sustainable produkty. Kde se dají sehnat informace další o konferenci? Veškeré informace naleznete na našich webových stránkách OIKOS Praha a nebo na Facebooku, kde je speciální událost vytvořená přímo na konferenci Food Recycle. Další informace naleznete taky přes Twitter nebo na našem YouTube channelu. Můžu se ještě přihlásit? Na konferenci může přijít prakticky každý. Přednášky jsou otevřené veřejnosti, takže určitě není problém kdykoliv k nám zavítat a rozvířit vášnivou diskuzi na některé z témat. A na uzavřené sekce už je bohužel registrace uzavřená. A s tím se mohou těšit diváci a případně účastníci na konferenci? Celou konferencí vás budu provázet já, Marie Hornická, s mým kolegou Jakubem Bláhou.